Okay, 7:25. Kapitola 7, verš 25. Translation: I am never manifest to the foolish and unintelligent. For them I am covered by my internal potency, and therefore they do not know that I am unborn and infallible. Překlad. Nikdy se nevyjevují hlupákům a neinteligentním jedincům. Pro ně jsem zahalen svou vnitřní energií a proto nevědí, že jsem nezrozený a mé existence neubývá. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. It may be argued that since Krishna was present on this earth and was visible to everyone, then why isn't he manifest to everyone now? But actually, he was not manifest to everyone. When Krishna was present, there were only a few people who could understand him to be the Supreme Personality of Godhead. In the assembly of Kurus, when Shishupal spoke against Krishna's being elected president of the assembly, Bhishma supported him and proclaimed him to be the Supreme God. Similarly, the Pandavas and a few others knew that he was the Supreme, but not everyone. He was not revealed to the non-devotees and the common man. Therefore, in the Bhagavad Gita, Krishna says that but for his pure devotees, all men consider him to be like themselves. He was manifest only to his devotees as the reservoir of all pleasure, but to others, to unintelligent non-devotees, he was covered by his internal potency. Význam. Někdo může namítnout, když byl Krishna na této planetě a každý ho mohl vidět, proč se tedy nezjevuje každému nyní? Ve skutečnosti však ani tehdy nebyl projeven všem. V době jeho přítomnosti v něm jen málo lidí poznalo nejvyšší osobnost božství. Když na shromáždění kurovců vystoupil Shishupala proti tomu, aby byl Krishna zvolen představeným shromáždění, Bhishma stál při Krishnovi a prohlásil ho za nejvyššího pána. Jen Panduvovci a několik dalších osob vědělo, že Krishna je nejvyšší. Neodaným a obyčejným lidem se v tomto postavení nevyjevil. Proto v Bhagavad Gita říká, že kromě jeho čistých odaných ho všichni lidé považují za jednoho z nich. Pouze svým odaným se vyjevil coby studnice veškeré radosti. Pro neodané, kteří jsou zákonitě neinteligentní, byl zahalen svou vnitřní energií. So this energy of the Lord that keeps the non-devotees bewildered, that is being described here. Tady je popsána ta energie pána, která zakrývá neodané. Called Yogamaya. Nazývá se Yogamaya. Or we could also call it Mahamaya. Nebo ji také můžeme nazývat Mahamaya. Same idea. Je to stejná představa. Because Yogamaya meaning mystic, and it's coming from Krishna. Protože yoga Maya znamená mystický a to přichází od Krishny. And Krishna explains Maya dakshena prakriti suyate sacharacharam hetunane nakonte jagat viparivartate. This material energy is working under my direction. A Krishna vysvětluje, že tato hmotná energie pracuje pod mým dohledem. Maya means that which is not. Maya znamená to, co not není. that. Maya, not that. Ne to. In other words, it appears to be something, but it's not what it appears to be. Jinými slovy, jeví se to být něco, co to ve skutečnosti není. This is the illusion of the material world. To je iluze hmotného světa. Those who are captivated by Maya, they see everything as an object of enjoyment. Ti, kteří jsou uchváceni Májou, se dívají na všechno jako na objekt svého požitku. Even though there's nothing enjoyable here. I když tady není nic, co bychom si mohli požívat. Just like, for example, a person who's on the desert and he's delirious out of thirst and heat. Jako osoba na poušti, která je v deliriu z toho, že má žízeň a hlad a horko mu. Out of illusion he sees a mirage and he thinks that there's a beautiful body of water there and he's going to run and drink the water and sport in it. Ale vidí fatamorgánu, že tam je nějaká voda a že si toho bude požívat, tak tam běží a představuje si, že tam bude běžet a že si toho bude požívat. So he runs and as he runs the mirage stays ahead of him also. A jak běží a běží, tak ten přelud neustále běží před ním taky. He never gets any closer to the water. Nikdy se k té vodě nemůže přiblížit. And finally he simply dies of exhaustion. A nakonec zemře vyčerpáním. Never to fulfill his dream. Nikdy nenaplní svůj sen.
Everyone in this world is dreaming that they're going to enjoy the material energy. Každý v tomto světě sní, že si bude požívat materiální energie. A man is thinking, I will enjoy women and wealth and fame and power. Muž si myslí, že si bude požívat žen, majetku, bohatství a moci. A woman is thinking, I will enjoy opulences and husband and children and family, home. A žena si myslí, já si budu užívat bohatství, manžela, dětí, rodiny a domova. Everyone's imagining that they'll live here perpetually. A každý si představuje, že zde bude žít navždy. Sheshastavara ichatam kimaschayam takparam. Everyone's dying, but those who are left here, the ones who haven't died yet, they think they'll never die. Každý umírá, ale ti, co ještě neumřeli, tak si myslí, že nikdy neumřou. Ahanyahani bhutani gachantiya yamalaya. Every day, so many living entities are dying and going to Yamaraj. Každý den tolik živých bytostí umírá a odcházejí k Yamarajovi. But every one of us is thinking, I won't die. Ale každý z nás si myslí, já nikdy It neumřu. won't happen to me. To se mně nemůže stát. Therefore, as soon as you start to speak about death, many people say, do we have to discuss this? Proto jakmile začnete mluvit o smrti, mnoho lidí začne říkat, musíme o tomhle se bavit. It's a little morbid. Je to trošku Could we morbidní. discuss something more pleasant? Mohli bychom se bavit o něčem více příjemném. They don't want to face the reality Nechtějí stát tváří v tvář that realitě, death is certain. že smrt je jistá, Because they have no idea what happens after death. protože nevědí, co se stane po smrti They're afraid of it, a bojí se jí, so they don't want to discuss it. takže nechtějí o tom diskutovat. It's like a rabbit. A rabbit's running away from the fox. Running. Stejně jako králík, který utíká před liškou, utíká. Finally he gets tired and he says, okay, I'm just going to close my eyes. There's no more fox. Nakonec se unaví, tak si zavře oči a řekne, OK, jsem unavený, tak zavřu oči a žádná liška neexistuje. So for a few minutes or a few seconds, it works. Tak na pár vteřin to funguje. He's thinking, there's no fox. This is great. I'm not running anymore. I'm not in fear. There's just no fox. Žádná liška tady není, už nikam nemusím utíkat, nejsem unavený, žádná liška tady není, to je OK. He's like, he's a philosopher. Začne být filozof. Because he tried practically getting away, but that wasn't working because his legs were not fast enough to carry him. On se snažil utéci, ale poněvadž neměl rychlé nohy, tak nemohl. It's like the karmis. The karmis are running on 4 legs, 4 wheels, whatever, trying to get sense enjoyment. Stejně jako karmis, který utíkají buď na 4 nohách nebo na 4 kolách a snaží se získat nějaký smyslový požitek. But when they become frustrated, then they take to philosophy. Ale když se stanou frustrovaní, tak se začnou zajímat o filozofii. Then instead of trying to be God by enjoying the material energy, they try to be God by renouncing everything. A místo toho, aby se snažili být Bohem tím, že si budou požívat, tak si snaží být Bohem pomocí odříkání. I don't care about anything. I'm renounced. I'm just going to meditate. Nic mě nezajímá, jsem odříkavý, budu jenom meditovat. I'm God. Jsem Bůh. I'm renounced from anything. I'm not interested in anything material. I'm God. O nic hmotného se nezajímám, jsem Bůh. This is their meditation. Ale to je jejich meditace. But after a few minutes or a few hours or what have you, they come right back into their sense gratification. Ale po několika minutách nebo několika hodinách zase znovu zpátky přijdou do nálady smyslového požitku. Aruya krich trena param padam tata patantito nadvita yujmanahaim. They fall down again to material affairs. Znovu poklesnou na úroveň hmotných činností. So, those who are in such illusion that they are seeing the material energy as a place of enjoyment. Ti, kteří jsou v iluzi, tak vidí hmotnou energii jako místo určené k požitku. They also see Krishna when he comes or when they hear about him. They think, well, he's just an ordinary person like me. Oni taky vidí Krishnu, když přichází, ale myslí si o něm, to je obyčejná osoba, jako jsem já. It's like prisoners. So the prisoners are in the, and then one day the governor comes for a visit. Stejně jako vězni ve vězení, jednoho dne tam přijde
nějaký člověk z vlády na návštěvu. So the governor's walking in the prison. Takže ten vládce vejde do vězení. So the prisoners think, oh good, now the governor, he's also been caught. A ty vězni si myslí, He's like us. ty si myslí, hele, ten vládce, on je taky, jako my, konečně ho chytli. He's also a prisoner. Taky je vězeň. But that's foolish. He's not a prisoner. Ale to je hloupé, on není vězeň. He's in charge of the prison and all the wardens and everyone. On má na starost celou tu věznici a každýho. He walks in, he walks out as he pleases. A jde dovnitř a ven, jakému se zachce. But because they're foolish, they think, now the governor, he's also. Ale poněvadž oni jsou hloupí, tak si myslí, teď on je taky uvězněný. Therefore Krishna says that these foolish, unintelligent persons, proto Krishna říká, že tito hloupé, neinteligentní they osoby do not know that I'm unborn and infallible. nevědí, že já jsem nezrozený a nikdy nepoklesávám. In other words, they think that Krishna is born like me. Jinými slovy, oni si myslí, že Krishna se narodí jako já. But is Krishna born like them? Ale rodí se Krishna jako oni. We hear the story from Srimad Bhagavatam. Můžeme slyšet příběh ze Srimad Bhagavatam. How Krishna was born. Jakým způsobem se Krishna narodil. Wasn't like an ordinary baby. Bylo to jako zrození obyčejného dítěte. When he appeared before Devaki, he had 4 arms, he was fully grown, beautiful black curling bluish hair. Když se zjevil před Devaki, tak měl 4 paže, byl jako normální velikosti dospělého člověka a měl pěkný černý vlasy. Fully dressed, plně oblečen, ornaments, ozdoby, garlands, garlandy, jewels. náhrdelníky. He was very effulgent. Velice zářil. And in each of his hands he had 4 symbols. A v každé ruce měl jeden ze 4 symbolů. Club, Key, disc, disk, lotus, conch shell. A lasturu. How many babies do you know that are born like that? Kolik dětí se takhle rodí? So it's a ridiculous statement to say that Krishna is like us. He's born like us. He's not born like us. Takže je směšný prohlašovat, že Krishna se rodí jako my. On se nerodí jako my. He's completely different. Je naprosto odlišný. Even they say they're very proud of that Jesus had immaculate conception. Sorry? They say that Jesus was born through immaculate conception. I když, jak oni říkají, že Ježíš byl zrozen neposkvrněným početím. So that's very nice, but if Jesus is so glorified because of being born through immaculate conception, how much more Krishna is to be glorified? Takže to je pěkný, jestliže Ježíš je za tohle oslavován, tak o co víc musí být Krishna oslavován. Not only is he born through immaculate conception, but he appears as Lord Vishnu with 4 hands. Nejenom, že se narodil jako neposkvrněným početím, ale i se zjevil jako Vishnu se 4 pažemi. And if Jesus is glorified for his very pure activities, how much more Lord Krishna should be glorified? A jestliže Ježíš je chválen za jeho čisté činnosti, jak víc Krishna musí být chválen. Look at all the wonderful things Krishna did. Za všechny úžasné věci, co Krishna udělal. So when Shishupal was criticizing Krishna in the Rajasuya sacrifice, takže když Shishupal kritizoval Krishnu při oběti Rajasuya, he was so envious of Krishna. Byl tak záviděl Krishnovi. He couldn't appreciate anything that he did. Že nemohl oceňovat naprosto nic. He minimized everything that Krishna did. A všechno zlehčoval, co Krishna udělal. He said, okay, he killed the water snake. All right, so what? Říkal, dobře, tak si zabil vodního hada, tak co má být? Okay, lifted a pebble. So what? Tak si zvednul kámen, a co? So I think he's no better than a crow. Myslím, že není moc lepší než vrána. Okay, he kidnapped Rukmini. We were having a bad day. Dobře, tak unesl Rukmini, tak to byl zrovna nějaký špatný den. We were a little careless that day. Nějak jsme byli mimo zrovna. So that's the nature of an envious person. He minimizes the accomplishments of others. Tohle je povaha závistivé osoby, že snižuje výsledky, čeho dosáhla jiná osoba.
Like there was a man once, and one of his friends came and said, "Did you hear our other friend? He was elected as high court judge." Stejně jako přišel jeden přítel za druhým a řekl, slyšel jsi, že nějaký člověk byl zvolen za hlavního soudce? So the friend said, "No, it's not possible." A ten přítel řekl, ne, to není možné. No, it's true. He was given the post and everything. He's received the position of high court judge. It's true. Ale jo, je to pravda, on obdržel tu pozici vrchního soudce. No, it's not possible. Ne, to není možný. I don't believe it. Not him. Tomu nevěřím, on ne. No, I was there. I went to the court. I saw him. He was seated on the bench. When he walked in, everyone stood up. He had the gown on, everything. Ne, já jsem to viděl, já jsem byl na tom soudě, jak tam seděl na lavici a pak, když tam přišel, všichni vstali a měl taky to oblečení. Okay, maybe he's got the position, but he's not getting any salary. Tak dobře, možná, že má tu pozici, ale určitě za to nebere žádný plat. Well, this is envy. To je závist. Wants to minimize everyone's position. Jako zmenšování pozice druhého. And instead, he maximizes his own position. A místo toho zvyšuje svoje postavení. I'm very great and everyone else is not very great. Jsem velice velký a nikdo jiný není takhle velký. They may look great, but actually people don't know that I'm really great. Oni mohou vypadat jako velcí, ale ve skutečnosti lidi nevědí, že já jsem velký. Someday, if they're fortunate, they'll realize. A jednoho dne, když budou mít štěstí, tak to zjistí. Someday they'll realize how great I am. Jednoho dne můžou zjistit, jak velký jsem já. And all these other people are insignificant. A všichni tyhle ostatní lidi jsou bezvýznamní. So such foolish persons, they put Krishna in the same category as themselves. Takové hloupé osoby dávají Krišnu do stejné kategorie, jako jsou oni samotní. And they criticize him. A kritizují ho. Like they have the audacity to say, "Oh, he's a thief. He stole so much yogurt, butter, so many things." Jako říkají, podívejte se, teď on je zloděj, ukradl tolik jogurtu, ghee a tolik věcí. He's not good. He's a thief. To není dobrý, on je zloděj. He's bad. To je špatné. I'm not a thief. Já nejsem zloděj. I'm better. Jsem lepší. And then they criticize, "Oh, and he's so lusty, he dances with others' wives." A taky kritizují, podívejte se, jak je chtivý, on tancuje s cizími manželkami. This is immoral. He's immoral. To je nemorální, on je nemorální. I'm moral. Já jsem morální. He's immoral. On je nemorální. I'm better than him. Jsem lepší než on. So in this way they criticize. And they say, "Oh, he ran away from a battle. He's a coward." Tímto způsobem kritizují, taky říkají, utekl z bitvy, je to jenom pasák. It's true, he did. A je to pravda, on to udělal. He ran away. Utekl. So I'm not a coward. Já nejsem pasák. He's a coward. On. I'm better than him. Jsem lepší než on. And Shishupal criticized me. He said, first he was born as a Vaishya. A Šišupala kritizoval. Napřed on se zrodil jako Vajša. A Vaishya. Vajša. A coward boy. Pasáček. Such a low birth. Takový nízký zrození. Then he tried to be a Kshatriya. Pak se snažil být kšatrijou. He doesn't even know what he is. Ani neví, co je. How can he be worshipped first in this ceremony? Jak může být uctívan jako první v tomto What, obřadu? have you all gone mad? Jste všichni blázni? What's wrong with you? There's so many great personalities here. Co je s vámi špatného? Tady je tolik velkých osobností. I can play this part well because I'm like Shishupal. Já můžu tuhle roli hrát dobře, poněvadž jsem jako Šišupal. I can relate to Shishupal very well. Můžu se stavovat k Šišupalovi velice pěkně. Anyway, so this is the problem, that those who are envious, they cannot appreciate Krishna. Tohle je problém, že ti, kdo jsou závistiví, nemohou oceňovat Krišnu. So they never understand. They never surrender to him. Nikdy ho nemůžou porozumět a nikdy se mu neodevzdávají. Even till the very end, they'll fight and they'll say, "No, I don't believe in Krishna." Až do samotného konce budou bojovat a budou říkat, ne, nevěřím v Krišnu. I have one relative, and so she was on her deathbed, dying of lung cancer. A měl jsem příbuznou, která byla na smrtelné posteli a umírala na rakovinu. And some of her other relatives, they said, "Well, maybe we can talk a little bit about God."
A nějaký jiný příbuzní říkali, možná bychom said, mohli no, mluvit I'm o not Bohu interested trošku. in these things. A ona říkala, ne, o tyhle věci nemám But zájem. yet she left her money to the Institute for Developing a Cure for Alzheimer's Disease. Ale odkázala své peníze nějakému institutu pro léčení nemoci nějaký nemoci. No. Yeah. So this is their foolishness. Here they are dying. Oh, also she left some money for trying to make a cure for lung cancer. A taky odkázala peníze na účely nalezení léku proti rakovině. We have some suggestion how to cure lung cancer. My máme nějaký návrh, jak vylečit rakovinu. You know what it is? Víte, co to je? You know? Krishna Chanting Hare Krishna. No. Something more simple. Jak se řekne? Fast. Fasting? Fasting. No. That we are not this body. No. Someone else like to tell you? Surrendering to Krishna. No. Not to be born again. No. Huh? Vegetarianism? No. Anyone else? Někdo další ještě? Stop smoking. Nekouřit. Yeah, it's a simple solution. Jednoduché řešení. But they have to leave so much money and do so much research and spend millions of dollars trying to find a cure for lung cancer. Ale oni musí šetřit tolik peněz a dělat tolik výzkumu, aby zjistili, jak najít lék proti rakovině. But they're not very practical. Ale není to moc praktické. So instead of having some faith in Krishna and thinking about God, no, they try to make so many solutions to the problem by material means. Takže místo, aby věřili v Boha, v Krishnu a odevzdali se mu, tak se snaží najít různé způsoby, jak nezávisle řešit jejich materiální problémy. Prahlad Maharaj describes them that they are Bharam udvahato vimudham, that they are vimudhas, they're foolish, and they make big plans to solve their problem, but whatever they do, it makes things worse. Takže Prahlad Maharaj popisuje jako hlupáky, který se snaží najít nějaké řešení, ale cokoliv dělají, tak jenom zvětšuje jejich problémy. So continuing in the purport. The fact is that no one can understand Krishna without rendering devotional service and without developing Krishna consciousness. The Bhagavatam 10:14-29 confirms this. Oh, I'm on the wrong purport. Excuse me. In the prayers of Queen Kunti, in the Srimad Bhagavatam 1:8-19, it is said that the Lord is covered by the curtain of Yogamaya, and thus ordinary people cannot understand him. This Yogamaya curtain is also confirmed in the Ishopanishad mantra 15, in which the devotee prays, Hiranmayena patrena satyasya pihitam mukam tattvam pushanna pavranu satyadharmaya drishtaye. O my Lord, you are the maintainer of the entire universe, and devotional service to you is the highest religious principle. Therefore I pray that you will also maintain me. Your transcendental form is covered by the Yogamaya. The Brahmajyoti is the covering of the internal potency. May you kindly remove this glowing effulgence that impedes my seeing your Satchidananda Vigraha, your eternal form of bliss and knowledge. The Supreme Personality of Godhead, in his transcendental form of bliss and knowledge, is covered by the internal potency of the Brahmajyoti, and the less intelligent impersonalists cannot see the Supreme on this account. Ve Srimad Bhagavatamu 1.8.19 říká Kunti ve svých modlitbách, že Pán je zahalen závojem zvaným Yoga Maya a proto ho obyčejní lidé nemohou poznat. Existenci tohoto závoje dokládá také Ishopanishada mantra 15, ve které najdeme modlitbu odaného. O můj Pane, udržuješ celý vesmír a odaná služba tobě je nejvyšším náboženským principem. Proto tě prosím, aby ses postaral i o mě. Tvá transcendentální podoba je zahalena Yoga Mayou. Brahmajyoti je pokryv sestávající z tvé vnitřní energie. Prosím, odstraň tuto záři, která mi brání v pohledu na Satchit Ananda Vigrahu. Tvou věčnou podobu plnou blažeností a poznání.
Nejvyšší pán osobnost božství je ve své transcendentální podobě oplývající blažeností a poznáním zahalen věčnou energií jménem Brahma Jyoti a z toho důvodu nemohou impersonalisté lidé nedostatečné inteligence nejvyššího vidět. So the karmis or the materialists, they become blocked by all this material energy. Karmis neboli materialisté jsou zastaveni touto materiální energií. The sense objects, they become bewildered. Jsou zmatení smyslovými objekty. And their minds, they become bewildered through the mind. A jejich mysl je také zmatená. They become captivated by material things. A jsou uchváceni hmotnými věcmi. So therefore, because they're covered by the avaranatmika and prekshapatmika coverings of Maya, they cannot appreciate Krishna. Poněvadž jsou zahaleni těmito pokrytími Maji, tak nemohou ocenit Krishnu. They're blind, just like a person who's blind, he cannot see. Jsou slepí, stejně jako osoba, která je slepá, tak nemůže vidět. Andhayatandaya rupaniyamam. Even if the sun is blazing in the sky so bright, he can't see it. Dokonce i když slunce svítí na obloze, tak on ho nemůže vidět. So Krishna is so obviously the supreme personality, but they can't see it. Krishna je zřejmě nejvyšší osobnost božství, je to tak jasné, ale oni to nemohou vidět. Who compares to Krishna Kdo se in může history? Name anyone. Kdo se může srovnávat s Krishnou v historii? Jmenujte kohokoliv. Is there anyone even close? To je někdo, kdo aspoň se přibližuje Krishnovi? You say someone? There's no one even close. Nobody can excel him in wealth, in beauty, in fame, in knowledge, in renunciation. Nikdo nemůže Krishnu překonat v kráse, slavě, poznání, bohatství, poznání, odříkání. In every single department, he is supreme. Ve všem on je nejvyšší. And in all departments, he is supreme. Ve všem je nejvyšší. One person, supreme in everything. Jedna osoba, která je nejvyšší ve všem. But why don't people accept him? A proč to lidé nepřijímají? Because they're covered by Yoga Maya. Poněvadž jsou pokryti Yoga Mayou. And the impersonalists, they're more intelligent than the karmis. Impersonalisté jsou trošku inteligentnější než karmis. They at least they understand there's something spiritual. Alespoň rozumí tomu, že existuje něco duchovního. They realize they're not the body. A realizují, že nejsou toto tělo. They realize that they're Brahman. A realizují, že jsou Brahman. But then they become covered by the effulgence. The bright light of the Brahman effulgence covers their eyes. Ale potom jejich oči pokryje záře Brahmanu. Hiranmayena patrena. They're covered by this effulgence. Jsou pokryti touto září. So the devotee, he's asking, please remove this effulgence so I can see your real form of bliss. Takže oddaný se modlí, prosím, odstraň tuto záři, ať mohu vidět tvoji podobu plnou blaženosti. Let me become attracted to you. Nechcem k tobě přitahován. Rupa Goswami prays that just as young boys are attracted to young girls and young girls are attracted to young boys, please let me be attracted to you in the same spontaneous way, Krishna. Rupa Goswami se modlí stejně jako mladý chlapec je přitahovaný k mladé dívce a naopak, prosím, nechcem k tobě přitahován stejně spontánně. So the only ones who can understand Krishna are those who engage in devotional service. Takže Krishnovi mohou porozumět pouze ti, kteří jsou zaměstnáni v oddané službě. Premanjanacharita bhakti valochanena santak sadaiva hridayeshu valokayanti yam shama sundaram achinta gunaswarupam govindamari purusham tamaham bhajami. Because their eyes are anointed with the salve of love of God. Poněvadž jejich oči jsou potřeny balzamem lásky k Bohu. Krishna can only be seen through love. Krishna může být viděn pouze skrze lásku. Not through karma, not through jnana, not through yoga. Ne skrze karmu, gyánu nebo jogu. Nasteva, nasteva, nasteva. So that means there's no other way, there's no other way, there's no other way but chanting the holy name. Neexistuje žádná jiná cesta, žádná jiná cesta, žádná jiná cesta než zpívání svatého jména. Because chanting the holy name is an expression of love. Poněvadž zpívání svatého jména je vyjádřením lásky. To Krishna. The devotee is expressing his love. Oh my dear Lord Krishna, oh my dear
Srimati Radharani, please let me engage in your service. Je to vyjádření lásky. Prosím, Krishna, prosím, Srimati Radharani, zaměstnejte mě ve vaší oddané službě. It's not business. Oh, I'll chant, but you give me some money back. Není to business, teď budu zpívat a ty mě dáš nějaký peníze I'll za chant to. for 2 hours, you give me $100. Budu zpívat 2 hodiny a ty mě dáš $100. I'll chant again tomorrow for 2 hours, you give me another $100. A zítra také budu zpívat 2 hodiny a znovu mi dáš $100. And then a raise, after a few years I get a raise. A You know what a raise is? no. Increase in salary. A potom za několik let dostanu zvýšení platu. And then after a few more years I get another raise and I get another higher position, then I get a lot more fame a za několik let získám další zvýšení platu a potom ještě získám jako významnou pozici a slávu. No, that's not proper chanting. Ne, tohle není správné zpívání. If one is thinking like that while chanting, that means the progress will be slower. Jestliže někdo takhle uvažuje při zpívání, tak to znamená, že ten pokrok bude pomalejší. Therefore chanting is an expression of love. Proto zpívání je vyjádřením lásky. And Krishna appreciates that, and then he reciprocates by revealing his beautiful form. A Krishna to oceňuje a vyměňuje si vztah s oddaným tím, že odhaluje svoji podobu. He reveals his form, he reveals his name, he reveals his pastimes, the knowledge, he reveals everything. Vyjevuje svoji podobu, jméno, zábavy, všechno. So are there any questions? Jsou nějaké otázky? You were speaking about Krishna's birth, and I just remembered in Srimad Bhagavatam it is described when Vasudeva and Devaki they beget Balaram, and then he was transferred to Rohini's womb. So that time Vasudeva and Devaki they were for a few years already in prison. So wasn't it strange for the people around them, especially for Kansa, that Rohini was pregnant when Vasudeva she was his wife when he was in prison. She were in some other place and she became pregnant. Just I'm curious about this. Můžeš to přeložit? Že Vasudeva a Devaki byl jako manželé a teď spolutili Balarama, tak Balaram byl přemístěn jako dolů na Rohini, ale Rohini přitom byla na jednom místě, zatímco že Vasudeva a Devaki byl vezení už jako několik let, tak jestli to nebylo jako zvláštní pro toho výkona, jako speciálně pro Kancu. We don't know all the details. Neznáme všechny detaily. There may be some details that have not been explained to us yet. Možná jsou nějaké detaily, které nám ještě nebyly vysvětleny. Yes. So they took it that it was a miscarriage, right? In the prison. That's what they took it as. I didn't understand the one word. In the miscarriage. Yeah. In the someone maybe knows the translation of it. Well, she gave birth to Balaram, but then the child was transferred by Yogamaya. Yep. So Kamsa and the others thought that she had just had a miscarriage. Jo. Takže oni si mysleli, že ona měla potrat, když se narodil Balaram, ale to dítě ve skutečnosti bylo přemístěno dolů na Rohini. Of course, Rohini was staying under the protection of Nanda Maharaj. Protože Rohini zůstávala v ochraně Nandy Maharaje. Nanda Maharaj and Vasudeva were practically like brothers. They were very close, and also they had some family ties. Nanda Maharaj a Vasudev byli k sobě velice blízko a taky měli nějaké rodinné svazky. They were very, very close. Velice blízko. So, just as when Nanda Maharaj decided to have the name-giving ceremony, Jako když se Nanda Maharaj rozhodl, že bude mít den nebo dávání jména. so the Gargamuni wanted to keep it very quiet, so that no one would know.
Gargamuni chtěl, aby o tom se moc nevěděl. So, because if Kamsa found out, then he would try to kill the child. Protože když by se o tom dozvěděl Kamsa, tak by se snažil zabít to dítě. So there were a lot of, you might say, secretive things going on. Takže se tam dělo hodně tajných věcí. The devotees of the Lord can also be very clever and very secretive if they have to be. Oddaní Pána také dokážou být velice chytří a opatrní a tajnůstkářští, jestliže je to zapotřebí. It's like here in the former Iron Curtain countries. Stejně jako zde v zemích, které byly za železnou oponou. There was a big Iron Curtain here for a long time. Byla tady dlouho železná opona. But the devotees were secretly distributing their books. Ale oddaní tajně rozdávali knížky. Quietly. Tiše. Secretly. Tajně. Infiltrating into the whole communist bloc. A infiltrovali celý komunistický blok. And finally, the Iron Curtain just broke apart. A nakonec se železná opona jenom rozlomila, roztříštila. We take credit. We take the credit because of our book distribution. A my za to bereme kredit kvůli našemu rozdávání knížek. Everyone takes credit, but we also take credit. Každý za to bere kredit, ale my taky. So as the devotees, even presently, sometimes have to be very discreet and secretive. So similarly, Krishna and his relatives and devotees, they're very discreet. Stejně jako oddaní i dneska musí být ještě někdy často velice diskrétní a opatrní, tak stejně tak Krishna a jeho oddaní museli být taky diskrétní a opatrní. It's the first time I've ever heard that question. To je poprvé, co slyším tuhle otázku. Any other questions? Nějaká další? Yes? Jestli existují v duchovním světě démoni, propovávají nejvyšší osobnosti, nebo jestli se zjevili jenom v tady tomhle světě, když tady byl Krishna. Are there demons in the spiritual world for the pleasure of Krishna? Or? No. No demons there. Žádný démoni v duchovním světě. Sometimes there's a hint that some demons may come, but no demons actually come. A někdy je tam takový náznak, že by nějaký démon mohl přijít, ale ve skutečnosti tam žádný nejsou. No, they have guards. Tam mají stráže. No demons allowed. A není dovoleno vstup žádnému démonovi. So therefore, when Krishna wants to fight with demons, then he comes to the material world and he exhibits that different rasa, that Shuras, Vira. Proto v duchovním světě nejsou démoni, proto když Krishna chce bojovat, tak se vstupuje do hmotného světa, kde projevuje tyhle jiné nálady. Or ghastly, he destroys them. Nebo je jenom He enjoys fighting. A on si požívá toho bojování. But that killing demons is for the material world. Ale zabíjení démonů, to se odehrává v materiálním světě jenom. Otherwise it would be a disturbance to the peaceful atmosphere there. Jak by to rozrušovalo klidnou atmosféru v duchovním světě. It's like no demons are allowed to live in the temple. Stejně tak jako není dovoleno žádným démonům, aby žili v chrámu. No demons allowed. Do you want some demons to live in the temple? Z tebe nějaký démoni žili v chrámu? 6 or 7 demons. Just to have some variety. Řekněme 6 nebo 7 démonů jenom pro rozmanitost. No demons. Ne, žádný démoni. Let the demons be outside. So the demons, they're for preaching. So we'll go out and try to preach them, but not for living with. Takže démoni jsou prokázáni, když jdeme ven a kážeme, ale ne proto, aby jsme s nima žili. For associating, this is the Madhyama Adhikari. Pro sdružování, tak to je Madhyama Adhikari. Ishvare tad adineshu. He worships the Lord. Uctívá Pána. And tad adineshu balisheshu dvisatsucha. Prema maitri kripopeksha. Madhyama samadhyama. So he worships the Lord, he makes friends with the devotees, he instructs the innocent and he avoids the envious or demoniac. Takže uctívá nejvyššího Pána, přátelí se s oddanýma, káže k nevinným a vyhýbá se neoddaným nebo démonům. Any other questions? Ještě další otázka. Krishna se vstupuje vlastně v každém dně Brahmy, ale
Vlastně tam je vždycky ta zábava, ta Brahma vymohaná líla, ne? Že Brahma je vlastně zmatený. A to je vlastně každý den zmatený, jako prostě. Krishna descends every day of Brahma, and is there every day the Brahma Vimohana Lila, so does it mean that Brahma is every day bewildered? Of course, Krishna has many different pastimes. Samozřejmě Krishna má mnoho různých zábav. Not only just these, we're just receiving a very small number. Krishna's pastimes are unlimited. Krishnovy zábavy jsou neomezené a co my tady jako můžeme vidět, tak to je jenom nepatrný zlomek. But even if you say that he became bewildered every day, how long did the pastime take? Ale i když řekneme, že on je zmatený každý den, tak jaký časový úsek zabere ta zábava? Less than a second. To je jenom zlomek vteřiny. So even if you say, okay, Brahma gets bewildered every day, but for less than a second, 1 or maybe 2 seconds, no, 1.5 seconds. Takže i když řekneme, že Brahma je zmatený každý den, tak to zabere 2 vteřiny nebo možná 1.5 vteřiny. So he's still worshipable. Takže i tak je uctívání hodný. Any other? Yeah. Často za Brahmou živo se zjevuje Pán Chaitanya. How many times in Brahma's life does Lord Chaitanya appears? Lord Chaitanya appears each day Pan Chaitanya se zjevuje každý after den Krishna. po Krishnovi. That's the program. To je program. When Krishna comes, then Lord Chaitanya comes after that. Když se zjeví Krishna, tak potom přichází Pan Chaitanya. So, if we have Brahma's day is Sahasra Yuga Paryantam, 1,000 ages, so that's 1,000 times 4,300,000, that's 4,300,000,000. Takže jako máme Brahmův den je ten 1000 těch Mahayug, takže to je hodně let. And 4,300,000,000 time, and also nighttime, so 8,300,000,000 years. Takže tenhle ten 8,600,000,000 years. Takže tenhle ten úsek je Brahmův den a stejně tak to dá Brahma noc. So Krishna appears once in a day of Brahma, and Lord Chaitanya also appears once. Takže Krishna se zjevuje jednou za tenhle ten den Brahmy a Pan So Chaitanya. how fortunate are we that we are here only 500 years after Lord Chaitanya? Takže jaký my vlastně máme štěstí, že jsme And only tady 5,000 years after Krishna. jsme tady 500 let za Pánem Chaitanyou a jenom 5000 let za Pánem Krishnou. Out of 8,600,000,000 years, we're so close. V tohle s tím ohromným časovým úseku jsme tak blízko. So, how much better opportunity can we get? Takže jakou lepší příležitost jsme mohli získat? It seems that we have a golden opportunity here. Vypadá to, že zde máme zlatou příležitost. The golden avatar has come. Zlatý avatar přišel. And all we have to do is dedicate this one lifetime to serving Krishna. A vše, co máme udělat, je zasvětit tento život, celý život Krishnovi. We've already dedicated so many other lifetimes to many other things. Tolik minulých životů jsme zasvětili tolika různým věcem. When we were fish, we were dedicated to swimming around and eating all kinds of obnoxious things. Když jsme byli ryba, tak jsme jenom plavali okolo a jedli jsme různé odporné věci. When we're birds, we fly around and eat all sorts of obnoxious things. A když jsme byli pták, tak jsme lítali okolo a taky jsme jedli různé věci. We're dogs, we run around and eat so many obnoxious things. A když jsme byli pes, tak taky jsme jedli různé And věci. humans, they run, fly, swim, everything eating obnoxious things. A lidské bytosti, ty taky chodí okolo, lítají okolo, plavou a taky jedí různé odporné věci. So how many lifetimes have we wasted? Takže kolik životů jsme promarnili? Now, if we just dedicate this one short life for serving Krishna, we can go back to Godhead and finish up all the cycle of birth and death. Takže když ten jeden život zasvětíme službě Krishnovi, tak můžeme jít zpátky k Bohu a skončit s opakovaným zrozením a smrtí. No, I can't give up the World Cup game. It's too much. Ale ne, já se nemohu zdát světového poháru, je to příliš. That's too much to ask. To je velký požadavek. I can't give up my sense gratification. Nemůžu se zdát mého smyslového požitku. Okay, so then you have to come back. Okay, take birth again and again and again. Pak se musíš znovu a znovu a znovu narodit.
So that decision we have to make, whether we're willing, is Krishna worth giving up the material attractions? Musíme se rozhodnout, zdali Krishna stojí za to, abychom se vzdali všech hmotných připoutaností. Krishna is not so cheap. Krishna není tak If laciný. you want Krishna, you have to give up everything else. Jestliže chcete Krishnu, musíte se vzdát všeho You can't say, I ostatního. like Krishna, but I also like drinking and drugs. Nemůžete říct, já mám rád Krishnu, ale taky mám rád pití a drogy. So it's good, I'll drink and I'll take drugs and then I'll also chant Hare Krishna.